Ahoj, vítejte tady na kanále Kraken. Za každý odběr děkuji, komentáře děkuji a lajky opět děkuji. Děkuji vám za slednutí a budu se na vás opět těšit u dalšího videa. Nezapomeňte dát odběr mého kanálu, zvoneček, který vás upozorní vždy, když vydám nové video. Zde už můžete vidět nabídku na další mé video nebo můj playlist všech videí, které jsem pro vás natočil. Já se s vámi pro dnešek loučím, zdraví vás Honza.